Ahoj děti, nacházíme se na straně nadepsané čtyři, plný čtverec, pokračujeme třetím cvičením a vy si prosím přečtěte zadání. Přečetli jste, povídej a napiš, anebo také vyprávěj a napiš. Vyprávět nebo povídat si budeme o autobusech. No, pojďme se tady podívat na to interaktivní cvičení, abychom si to lépe vysvětlili. Tak jede tady autobus. V tom autobuse jeden, dva, tři lidé, ale už nám tady někdo vystupuje na zastávce. A už tady nejsou tři, jeden nám ubil a už jsou tady jenom dva. Takže já vemu dvojku, dáme tady do toho okénka a protože je to správně, tak se autobus rozjel a odjel ze zastávky bez vá. Nyní máme autobus a v ním sedí čtyři cestující. Rozjedeme ho. Autobus zastavil na zastávce a tady je bez dvou, takže dva cestující vystoupili a už nám tady nejsou, nedívají se na nás a už tady máme čtyři, bez dvou, dva. A jedeme dál, výborně. Tak teď jsme si to ukázali, vrátíme se do třetího cvičení. Takže ještě jedno. Tři na zastávce. Jeden vystoupí, když je tam bez, čili minus, tak vystupuje. A který pak vystupuje? Tenhle ten chlapec. Takže už tam jsou jenom dva. A když bych chtěl sestavit příklad k tomu, tři bez jedné rovná se dvě. Do zastávky přijel autobus s třemi cestujícími a ze zastávky, protože jeden vystoupil, odjíždí pouze ze dvěma. Tak, tady máme čtyři a na zastávce dva vystoupí, který tedle a tedle. No a jsou tady už potom jenom dva. Čtyři bez dvou rovná se dvě a tady ještě doplníme příklad. Čtyři bez dvou rovná se dvě. Pro jistotu se podíváme tady na řešení, takhle. Uhum, máme to stejně, takže jsme si vysvětlili, co to znamená očítat na autobusech.